Čaute lidi, teď tu mám pro vás menší daily vlog. Je to o těch challengech. Asi jsem se vám už omlouval. A chtěl jsem říct Čiči Burgere. Poděkoval jsem ti za to, že jsi mi řekl, že to je dobrý video. A chtěl jsem říct, že s kamarádkou budem dělat tak to nebo to. Takový nějaký tek. A ona chtěla dělat ten vtip po slově, ještě mi to nevysvětlila, možná ho uděláme. A možná uděláme sušenkovou challenge, izolepovou ne. Izolepovou ne, ale sušenkovou bychom mohli dát. Takže by to bylo pro tady ten menší, promiňte, to trošku hnul. Teď by to bylo pro tento krátký daily vlog asi vše. Řekl jsem Čiči Burgerovi, takže čau.